To je taková polokulatá lopatka vlastně, seříznutá trubka, kterou vložíte dovnitř, otočíte o 180 stupňů, tím se tam sype ten střelný prach, anebo se používaly vlastně připravené takové, tomu říkám salámy, vlastně z plátna pitující se střelným prachem a ten se tam vložil a přes tu zátrachu se jim propíchl a nasypal se tam prach a už to bylo nachystané. Oni se snažili střelbu všemožně zrychlit, takže měli všechno nachystané a u toho děla byli třeba čtyři chlapy. Jeden měl na starosti vytírání hlavně vlhkým hadrem, protože po každém výstřelu se to vytřelo vlhkým hadrem, takovým nabíjákem hadrem. Z toho důvodu, aby když to nabíjí znova, tak aby tam nehořelo ještě něco dalšího a nevybuchlo to hned to nabíjení. Další tak tam dával ty patrony, další tam dával kouly. Muselo to prostě odsejpat. Nesměli se s tím, já bych řekl nějaké slovo, které bych potom litoval, nesměli se s tím zdržovat tak, jak to dělají tady moji chlapci. Pak se tam samozřejmě vložila nějaká ucpávka, kule, upěchovalo se to a pak se vystřelilo. Palička se ti válí tady. No, by to stačilo úplně s tím klackem, chlapi, ale budíš. A pokud se nám podaří vystřelit, a nezapomeneme na ten klacek, protože ten by se asi proběhl až na náměstí. Teď si představte, že je to z dětské po náměstí a praštivá stace do hlavy, jo? Ty se jako nevíte, odkud to přiletělo. Kdyby jsme se samozřejmě nepřiznali, že to bylo od nás. Takže jak jsme na tom? Kládujem. Ještě, že když byla dělostřelská baterie, tak těch děl tam bylo víc. A mohli střílet na přeskáčku, takže si nikdo nevšiml, že to šlo tak pomalu. Ale my spíš šermujeme, než střílíme, takže to nás omlouvá. Takže rozfoukáme knot. Vy si připravte zase ty prsty na ty uši. Nebo nemusíte, stačí otevřít ústa, aby se vyrovnaly ty platy a pak vám to nic nepoškodí. Ale když budete mít zavřený ústa a prsty někde v kapsách, tak vám můžou prasknout ušní bubínky. Já jsem v pohodě. Tak to zapál, já řeknu fál. Takže pál. Třeba 30 na jedné straně a střílí jedno za druhým a mezi vaše vojáky padají různé kule nebo další věci. A to bych pustil.